Čauky mňauky nazdar lidi, vítám vás opět u hry Zakázaná tajemství město mimozemštanů. Minule jsme skončili uprostřed hledačky, možná kdybychom to před minulý video měli celých 12 minut, tak bychom to zvládli, no dalo mi to planetu. To už vím kam s ní. A nevím jestli tu minihru tady dole v té jeskyni zvládnu. Uspořádej měsíce. Které vytváří vnitřní kruh. Jo, chápu, prohodit to prostě. Zatím to dělám všelijak. Musím si to asi nějak takhle dát na to místo. Tohle sakra, jak to udělám, já nevím jak to. Tak. Teberáme. Tamhle? No tak, to mi nechci. Takhle, no, proto. Čup. Jo, to bylo nějaký rychlý. Myslel jsem, že to teda zvládnu hůř. A máme tu video. A tvoří se nám tady ten portál, který pak zanedlouho, teda ne zanedlouho, ale spíše zadlouho otevřeme. Tak ze Star Treku, nebo ze Zdní brány spíš, člověče. No asi si myslím, že to udělali podle těch filmů. A medailon, takže já se přes mapu dostanu na ulici. No tak, ty se zavři deníku. Hlavní ulice, no tak, hlavní ulice. Jejko, tam my chceme něco udělat, no tak hledač. Motýlku, bělásku. No tak bělásku, ne zrovna tady. Mask. To je karnevalní. Nahrávka. Tadyhle. Vlaštovka. Já jsem někde viděl v nějakém místě schválně napsáno vlaštovka. Což je tady blbost. Kdybych ji aspoň viděla to z papíru, ale kde jí je. Tak ještěrku jsem aspoň našla. Kříž, pomoc. Tak něco nevím. Pinzeta, dobré. Jo, kříž tadyhle. Šinka. Zase budeme postilovat. Kolíček, zase. A tady. Brýle. No ještě, že mám brýle na sobě. Hvězda. No tadyhle. Tak si to obtáhneme, kreslí děti ve školce. Děti ve školce by zase určitě nenamalovali takovou pěknou hvězdu. Placaci se tady, ležte pomoc. Kdyby se aspoň jednu věc viděla. Nějaká černá, jak se ale vlaštovka to je. Sice máme kříž, ale já nejdřív udělám tohle stůl. Dám si tam ty znaky. Tak medailon, to je jedno, vy to taky musíte psát všelijak. Runa, ale my budeme potřebovat ještě dvě, které najdeme mezi tím v tutej hře. A ten kříž je tady od tutoho kostela. A bohužel, to vypadá, že tam minihra sice není, ale bohužel je a zrovna těžká. Tak to vůbec neumím, ale budu se snažit to nějak dát dohromady. No říkám, zkouším to tam nějak dát, ale určitě se mi to nepovede, to by musel být zázrak. A už vidím, že se mi to nedaří, tak to dám zpátky, tuk. Tak to zkusíme jinak, třeba takhle, a to už mi docela jde. No. Pěkně jsem to zakřikla, ale konec nemáme, je počka, tady by to šlo, ale zase úplně slávat taky nemůže být. Ale já to tam zase nějak dondám, i když mám blbě, aspoň si nějak pohraju. A ne zrovna na dlouho. No my bychom tuty potřebovali tři, ale to máme jenom jednu. Tak zase zpátky. S
slož skládačku, no, ale jak kdybych ji věděla taky, no. To se vám nechce řekne, když to nějaký lehký. A někdy zase až moc nenáročný. Když to tam napíšete, tak až to člověk nepochopí, ale to se mi teda jako nikdy nestalo. Tak co teď třeba? To už mi mělo nejtakové. Já to zkusím. A tak tohle zase v Libě. Ne, zkusím toho. Tak, to by tam chci. No tak, načiste televize, trám jeden. O, toto jsem to dořekla, už jsem mi to načetlo. A jdeme se asi modlit do kostela, ale jaké je pak modlení? Hrůza ti zběs. Ale tady jsem chtěla dát holbici, kterou vlastně tam dát nemůžu. Tady tma jako v pytli zase, to tady zase to děláme. Část vody, nebo prostě. Tady jsme asi zbyteční, tak já si vezmu nápovědu. Zase tak zbytečně úplně ne. Tak v ránu, pojď si dát kukuřici. Na dálku vypadá, že je normálně tady vidět, že je počítačová. A to mám klíček zrovna u té lékárničky, tak se vrátím do školy. Jen aby tam nebyla hledačka, což je možné tedy. Dobré, není tam. Komentář, no. Bez nosky. Jako asi někdo neměl děti, jak to tak vypadá. No, může to být všelico, ale není známo co. Kniha. Vypadá to chemie, matiky. Tak mu ji dáme, ať nás neotravuje s tou knihou pořád. Hele, nekecej, tady máš tu knihu. Cože? Sotva domluvil? No. Šíp. Tady. Družina. To bychom si rovnou mohli udělat skázací boty a bylo by. Přeskočili bychom celou hru. Jabko, jej, to vypadá na granisu, hned, kdybych si dala. Kužel. Za autobus. Nějakej starej. No jo, teď je to asi v roce 1960 něco. Nic. Kolika? Jo, ale kde je páčidlo? Na to prknu. Páčidlo. A tady ho. Daleko ho. Kolíček, to nesnáším hledat kolíček. 3 hodiny, A teď, kde je ten dalekohled? Jo, tady, ale já myslím, že je na stole, no to jsem se asi popletla s jinou. A klika. A to už vím, kam jsem, do autobusu. A taky si teď asi myslím, že to bude hledačka, ale snad ne. Dobré. A tady máme tu zlatou holubici. A proč to říkám dopředu? To jsem tak chytrá, fakt jako. Tak tady máš. Cože? Nevadí, my si tady zatím probod nemá, jenom nehledáme. Pírko. A zlatý. No, bych pravdu řekla, ten klam sice není tak děsivý, ale děsí mě jako teda jo. Tak honem odsad pryč. Já jsem to hned říkal, že tu ten kostel není vůbec na modlení. Ale spíš na to, aby se tady vyřešil nějaký případ. To by tady člověk potom skysnul. Skysnul kyselá smetana. A jak pak může člověk skysnout? To mě taky zajímalo, jak pak. Ponožka, kde je ta druhá? Pomoc! Ponožko, kde si krusíš? Je zase housle.
A chtěla jsem říct, že nevidím, ale tady jsou. A teď to bylo zase o něco jiné. Konožka, ručíš. A co jsem tomu dala, když bych ji bývala, nešla sama. A kde je ta pochodem, tak já byl takhle nějaký jezdy, potom všude možné. Cože? No tak já si počkám a zatím si počtu v deníku. Posunu si všem, no to bych opravdu řekla. Tak to asi přečtu teda. Chlapec vyšel z zvuku, stejně jako já. Měla bych temný, pořád si myslím, že? Nik divný. A na druhou stranu vypadá dost Víro na ně na to, že strávil několik dní ve městě plném žijících soch. Možná, že je ještě zvláštnější. Ní jeho chování výsledkem šoku. No tak nějaký šok prostě to už. Ani mě tak tolik nezajímá zrovna. Chodem. Pomoc velká zrovna ne tady. To jste mi teda pomohli. No jo. Teď si tady rozsvítím. Takže tady máme minihru. Takže budeme hrabat bord. Ale to odhrabání musíte vidět a já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.